Jsme Alzheimer Centrum, největší poskytovatel specializované péče o osoby trpící Alzheimerovou chorobou a jinými typy demencí. Díky více než 20letým zkušenostem a vysoce erudovanému personálu poskytujeme našim klientům špičkovou a nepřetržitou péči. Nabízíme individuální a lidský přístup a kvalitní ošetřovatelskou péči. Uchováváme maximální kvalitu života našich klientů v příjemném prostředí. Bohaté terapeutické a sociální aktivity jsou samozřejmou součástí naší péče. Vaříme kvalitní a výživné pokrmy. Nabízíme profesionální a důstojné řešení v těžké životní situaci. Zajišťujeme i péči o děti našich zaměstnanců ve firemních školkách. Na vaše starosti už nejste sami. Alzheimer Centrum, jsme tu pro vás.